Oh, listen to this one. On bude obítý o tu skalu, než tam dojde. Ještě máš teda tam psali, že máš mačnici tady, jak si otevře tu půl. No. Ty vole, kdy to stíháš jako? Tak, když se má hra a máš si jen, že má něco si sníst, že nemá chudá stamin. X-ko a sežer si fazole. No. To na YouTube. Jo. Nahoru zase. Vyskou. Tam dám hudbu, nemůžeš se bát mluvit. A čtverečkem. Zase? A zase. Let's keep going then. Come on. Don't you hear me?